No to je hrozný, jako tady vypadá v té třídě. Přece patří takhle. Musí lícovat. Sťat. Ticho! Spolužáci, se na vás dívám, to je hrozný. Tak stávejte, ne? Dobrý den, děti. Oni nevstávají, protože to neví. Jsou totiž stejně jako ty chlapče, těm si posadí. Já vím, že se máš stávat. Dobrý den, děti. Já vás vítám. Budu vás učit první 2 roky. Jsem váš nový učitel Budlanka. Se smějte, ale to opravdu blbé jméno. Co děti? Milé děti, když přijdu do třídy, tak se musí vstát. To budete teď dělat každou No to je jisté, přece pane, že jsem to říkal. Že se musí vstát, že jsem to říkal. Já bych takhle narazil, tak si to šlešle jako na nesmysl, no. Takže, milí žáci, si to vyzkoušíme. Já prostě přijdu každou vyučovací hodinu do třídy a vy řeknu styk a vy vstanete. A pak už to říkat nebudu, protože to každý z vás má, o to budete vědět. Tak si to vyzkoušíme. Přišel jsem... Styk? Pojďme, tak, děti. Ještě tam vzal červonáček. Tak se mi to líbí, sednou děti. Vítám vás zde v této třídě, tato třída je první B. Dosud jste chodili, milé děti, do školky, ale teď už budete chodit do opravdové veliké školy Mrňaka. Jaký je v tom rozdíl? Ví to někdo z vás? Malička, pověz. Někdo z vás? Neví. No, tady už si nebudeme jenom hrát, děti, tady už se budeme také něco učit. No to je jisté přece, pane Šlej, protože je prostě školka a pak je jen škola, tam se učí, ve školce se hraje. Ale já jsem si ve školce tak nehrál, já jsem se učil. Skvělý chlapec, no. Tak tady se budeme učit co? Budeme se učit číst, psát, počítat, budeme poznávat dějiny, matematiku, český jazyk, světové jazyky. Musíme znát dějiny naší země, které jsou matematiku, ale taky kapčení, chemie, přírodopisy, všechno. Ale posaď se. Jak to bude celé, milé děti, probíhat? Bude to probíhat tak, že celá jedna vyučovací hodina má 45 minut. Věcná, pane učiteli, přece není možný. No, hodina má 60 minut a nejenom 45, jak sám říká. No, ale vyučovací hodina je něco jiného než normální hodina. Ta má 45 minut. Vyučovací hodina má kolik? No, 60. No, 60, tebe se neptal, no, takže ta normální má 60, ale naše vyučovací bude mít 45. No dobře, ale není to už jako hodina. No, není to hodina, teď jsme si to řekli, ale 45 minut, jo. No, tak, co vás ještě, děti, v té škole čeká? Po té vyučovací hodině, po těch 45 minutách, abys věděl, maličký chlapče, budou přestávky. Přestávka bude trvat 5 minut a velká dokonce 15 minut. Proč 5 minut? Ale prosím tebe, tak minuta úplně stačí. Ale nestačí. Organismus regeneroval. Děti, prosím tě, sedni si chlapče, no. Děti si musí přece s něčím pohrát, musí se osvěžit, no. Ale nebude to ztrátit času, chlapče. Ne, nebude to ztrátit času. Zbytečná velká přestávka. Děti přece musí se trošku proběhnout a popovídat s kamarádem nebo s kamarádem, kdo vidí Výždělová. No, jestli Výždělová, tebe zná, ty opakuješ, ty musí tak děti se musí trošku proběhnout a musí se trošku zase prodýchat, osvěžit, otevřeme okno a o té velké přestávce budeme co, děti? Budeme se procházet a budeme si mezi sebou povídat. Zbytečné, můžeme si přece hovořit, můžeme si povídat o lásce, která nás čeká, nebo kterou jsme probíhali. Školní rok, tak, školní rok, milé děti, bude trvat od září do konce června. Věcná, takže to není ale rok, to máme 10 měsíců. 10 měsíců je školní rok. Ale rok trvá 12 Máš školní rok trvá 10 měsíců. Zbylé 2 měsíce, budou prázdniny, milé děti, budete si hrát, budete se na sluníčku koupat, sportovat.
Takže takhle to bude celé. Má někdo nějaké připomínky, děti? Já myslím, že se vám to tady všechno bude v té škole. Já jsem se zeptat, kolik je učitelů na jednoho žáka? Na jednoho žáka v této škole je 7 učitelů. Zbytečně moc. Ale prosím